a tou rostlinou je konopí. My jsme teď na zámku Kačina s ředitelem Pavlem Doušou a tak mě napadá, jak jde dohromady zámek Kačina a konopí. Zámek Kačina nechal postavit Jan Rudolf Chotek na konci 18. století. Jan Rudolf Chotek hospodařil v okolní krajině a přemýšlel o tom, že bude pěstovat bouřce morušové, respektive moruše, anebo také konopí. My jsme na jeho počest vystavili expozici, která se jmenuje Olnu, vlně a konopí, a ukazujeme lidem z našich bohatých etnografických sbírek nástroje, jak se konopí upravovalo. Jendo, když se řekne konopí, tak si člověk představí drogu, ale konopí nemusí být jenom THC přece. To je právě ta zásadně zkreslená představa. Když se řekne mák, nikdo si nepředstaví opium. Když se řekne konopí, tak všichni slyšejí marihuana. Není to pravda. Jeden ze stovky kanabinoidů je s omamným účinkem. Pojďme si říct nejdřív teda, k čemu všemu je konopí dobré? Ke všemu. Ke všemu. No, co máte na sobě, to je docela zajímavé. No, řekněte mi na světě věc a já vám řeknu, jestli je použitelná s konopím, nebo jestli je přímo s konopí. To, co mám na sobě já, sliboval jsem, že prádlo ukazovat nebudu, ale to, co je vidět, tak boty, opasek a kravata nejsou z konopí. Jinak všechno. Všechno ostatní je z konopí, ještě se přiznávám, že tričko je směs konopí a bavlny. Ale jinak všechno ostatní je čisté konopí, proto jsem letně vyparáděn. Takže například oblečení, krásné, slušivé, ale třeba i papír? No samozřejmě, papír je původně recyklát starých hadrů. Staré hadry byly len a konopí. Ze dřeva se začal dělat papír až vlastně ve 20. století. A když mluvíme o tom stáří, kam až sahá historie konopí? Nejstarší na světě doklad hmotný pochází z Čech, z Velimi, kde se někomu před 7300 lety přihodilo, že rozbil nádobu, kterou čerpal vodu ze studně, a s uchem té nádoby zapadl do bahna i kousek konopného provázku. Takže to je nejstarší hmotný na doklad zpracovaného vlákna. Prakticky všude na světě, nevím, jestli Májové a Aztékové, ale jinak všude na světě, kde se vyskytla nějaká velká civilizace, tak zaznamenala i použití konopí. Jendo, je pěstování konopí náročné? Jak se to vezme, ale myslím, že není náročné pěstování. Náročné je potom zpracování. Konopí má celkem jednoduché nároky. Na půdě ani tak příliš nezáleží, ale když je dobře prohnojená, tak samozřejmě roste lépe. Není příliš náročné na vodu. Není konopí závislé na nadmořské výšce. To také lidi si myslí, že to je z teplých krajin. No ano, ty pětimetrové rostliny jsou většinou odrůdy, které vyšlechtili v Itálii, protože chtěli dlouhé vlákno. Ale třeba ve Finsku si vyšlechtili odrůdu kvůli semínkům. Tam je to jídlo v první řadě. Takže to je další využití konopí, že se to dá jíst. Ano. Co se z těch semínek vlastně dá udělat? Jak se to dá jíst? Semínka se dá jíst tak, jak jsou, jako to semínka. Určitě. Ale dají se samozřejmě i zpracovávat. V tradiční české kuchyni vždycky byla semencová kaše, někde i semencová polévka. Božena Němcová píše, že semencová kaše je jídlo nepříjemné, nesympatické, škrábe to v krku, takže to asi dělali z neloupaného semena. Ale jinak se semeno lisovalo, z toho vznikl olej a pokrutina. Z pokrutiny se dnes dělá mouka, nebo lepší mouce se říká konopný protein, protože ta mouka má 60% proteinu v sobě. Z toho se potom samozřejmě dá vyrobit spousta dobrých jedlých věcí. A z oleje se dá dělat celá řada věcí. Teď nebudu mluvit o té technice. Jo, mazivo se to dá taky využít? No, nejenom jako mazivo, ale třeba jako materiál na výrobu umělých hmot.
takže když přijdeme o naftu, tak pořád máme oleje rostlinné, mezi které patří i konopný olej. Ale je to škoda takhle zpracovávat, protože sám konopný olej za studena lisovaný jednak obsahuje spoustu zdravých látek, nenasycené mastné kyseliny, omega 3, omega 6. Do nás jako do dětí cpali rybí olej, že, nebo rybí tuk. No. Konopný olej na rozdíl od rybího tuku je chutný. Další zpracování potom v kombinaci. V kombinaci s tím proteinem, s tou moukou, se z toho dá vyrobit spousta jídel, ale ideální je konzumovat olej přímo syrový, tak jak je, zalévat tím saláty nebo tvarohová jídla a podobně. Je to lahůdka. Děkuji moc krát za zajímavé povídání. My už jsme konopná vlákna probrali a teď se podíváme na konopnou vlákninu. Dito, proč bychom měli vláknině věnovat pozornost? Tak o vláknině se říká, že to je nejlepší kamarádka celého našeho trávicího systému. Je to vlastně taková čistička. No a o střevech se říká, že to je náš druhý mozek. To znamená, když se budeme krásně starat o naše střeva, střeva se budou krásně starat o nás. Takže budeme chytřejší, chcete říct? No samozřejmě, jak jinak. Takže vláknina je takový kartáček na zuby pro střeva. Úžasný, přesně tak. Pane doktore, kde všude najdeme vlákninu? V jakých potravinách? Najdeme ji všude tam, kde jsou nestravitelné zbytky. To znamená cereálie, ovoce, zelenina, třeba kysané zelí, teďka výborná věc na to a tak dále a tak dále. Jaký je rozdíl mezi klasickou vlákninou a tou konopnou vlákninou? A ještě by mě zajímalo ty věci, o kterých jste mluvil. To jsou vlastně probiotika taky zároveň? Ano, to je to kysané zelí, protože kysané zelí v sobě má přirozené zdravé bakterie, které nám pomáhají. To jsou ty probiotika. Ale vlátnina jako taková, to je vlastně prebiotikum. To znamená, my máme vlastní bakterie, ale dáme jim živnou půdu a oni se pomnoží, třeba lidi po antibioticích nebo vyčerpání, potíže se zažíváním. Oni se pomnoží a vlastně vytvoříme vlastní populaci vlastních vojáků. Nebudeme tam dávat cizí. A rozdíl mezi vlákninou klasickou a konopnou je v tom, že konopná vláknina, kromě toho, že obsahuje tu živnou půdu, kterou potřebují ty bakterie, tak ona obsahuje i omega 3 a omega 6 mastné kyseliny, což je fantastické, protože v našich zeměpisných šířkách není moc ryb, mořských ryb a tak dále, z kterého bychom to načerpali. To znamená, my si dáme něco do střeva, podpoříme vlastní vojáky a ještě k tomu si dáme v uvozovkách trošku ty ryby. Když vás tak poslouchám, tak si říkám, že vlákninu bychom měli jíst asi úplně všichni, ale jsou nějaké skupiny, kterým byste z hlediska lékařského zvlášť doporučil tu vlákninu? Určitě. V České republice je spousta lidí, kteří mají problémy třeba s cholesterolem nebo s cukrem. To bohužel je taková smutná skutečnost. A je prokázáno, už jsou na to studie, že stačí zařadit více vlákniny, třeba té konopné, která je takový teďka evergreen, který přichází, a je dokázané, že ten cukr jde dolů, cholesterol jde dolů a jenom ale lidi vůbec nic nemusí měnit, jenom zvýší trošku vlákniny a opravdu se zlepšují přirozeně. Takže když mám cukrovku nebo náběh na cukrovku a problém s cholesterolem, tak ta vláknina může být pro mě řešení. Geniální řešení. No, takže žádný nový informace, všechno, co dávno víme. Reklamu nějakému konopnému proteinu dělat nebudu. Jestli chcete kvalitní konopný olej ze semínek, za studena lisovaný, v tom náš extrakt z našich kytiček, kurva, kde to je, tak koukněte na náš web. Zatím zdarec.